Mám prázdnej toner, nevím, co s ním, ale já vím, co s ním. Zajdu s ním do společnosti TRS, Toner Recycling Service, která se zabývá renovací tonerů. A jak taková renovace vypadá? Pojďte se na to podívat. Dobrý den, já mám prázdnej toner a potřeboval bych ho vyměnit. Tak takhle to vypadá, když vám dají nový toner, respektive renovovaný toner. Ale jak probíhá celý proces, to uvidíte za malou chvíli. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se zeptat, co tady děláte? Tak tady je sklad kazet a tady se ty kazety rozbalujou a třídějí se podle druhu kazety. V této místnosti se třídí jednotlivé tonerové kazety podle typu a značek a svou cestu k renovaci zde začíná i naše kazeta. Každá kazeta má svoji hodnotu a svoji cenu. Podle toho, jak je ceněna, za ní dostanete i vy svoje peníze. Nejhorší způsob, jak se můžete zbavit toneru, je vyhodit ho do koše. Jednak přicházíte o peníze a taky se chováte neekologicky. A navíc to zakazuje zákon. Tak to vypadá rozebraný toner. Jak vidíte, neobsahuje jenom plastové částice a to je i důvod, proč jej nemůžete vyhodit do popelnice nebo do PET odpadu. Krabice, toner. Ale co se stane předtím, než se toner dostane do krabice? Na to se budeme podívat právě teď. Na kazetě odstraníme aretační díly. Kazetu rozpůlíme na dvě základní části. To je odpadní část a tonerová část, kterou následně rozebereme na jednotlivé díly. To je rozebraná tonerová část, kde je nějaká doktorstěrka a nanášecí váleček a tonerová část. Odpadní část této kazety se rozber pouze takhle, protože tady je vyvrtaný otvor, kterým se vysype odpadní toner. Pokud bude měnit fotoválec, tak v tomto případě ho vyřízneme a nahradíme novým fotoválcem. Odstraníme vybíjecí váleček a takhle je vlastně rozebraná ta odpadní část. Teď se z obou částí odstraní ten přebytečný toner zbylý, očistí se jednotlivé části, a který se vizuálně zkontrolují, a pokud bude nějaká vadná, vymění se. Potom přijde ta zpětná kompletace a naplnění tonerem. Takže tady se vysype ten přebytečný toner. A provedeme vlastní složení kazety. Dáme aretační díly. Takto je kazeta zrenovovaná a jdeme do zkušebny, kde provedeme kontrolní výtisk.
tak jsem to naplnil a zkontroloval a tady ji máte. Tohle máme do Hradce, Nový Čín, zase Hradec, Helikovice, Česká Třebová. Přestože je společnost Toner Recycling Service z Poděbrad, své tonery rozváží klientům po celé České republice. Recyklování se stalo životním stylem, prostě lifestyle. Recyklují se nejen tonery, ale veškeré plasty a z recyklovaného plastu jsou třeba i tahle designová křesla. Takže vy recyklujte a já se jdu houpat.